Dneska jsme se probudili do dalšího krásného dne s modrou oblohou, vypadá to parádně. A dneska to je poslední den, co trávíme tady na Kohkuru a bereme to jenom takovou, jako takovou pohodičku, klídeček, půjdeme k pláži, nikam už nebudeme jezdit nebo tak. A koupili jsme si včera nějaké ovoce, takže to ochutnáme, zkusíme z toho natočit i nějaké video. Teďka míříme zase na snídani, tak vám ukážu, co jsem si všechno dala a co ještě bych vám řekla. Vláďa včera měl totální úžeh, úplně ho to odrovnalo večer, usnul asi v 8 hodin a spal až dneska do 8:30 ráno. Teďka už je na tom trošičku líp, ale pořád to ještě není ono, takže musí se dneska hodně chránit. Takže asi spíš budeme ve stínku a do vody se půjdeme vykoupat jenom tak na chvilku vždycky, aby se mu to zase nezhoršilo. Takže snad to už bude v pohodě, no. Jak se cítíš? No, necítím se dobře. Je to hrozný, bolí mě hlava. Celkově mě pálí celé tělo. Mm-hmm. Včera to bylo úplně hrozný večer. To jsem cítil, to hoříš. Jak kdybych hořel zevnitř. Prostě jak kdyby všechny moje vnitřnosti hořely a bylo mi úplně hrozně zle. Je to z toho sluníčka, no. Naštěstí si teda nezvracel nebo něco takového, ne, takže tak. Jsme ti dali jenom obklady na čelo a za krk, protože krk máš hodně spálený. A co ještě? Hodně si pil, no. Jo, koupili jo, jsme pořád. Vodu. A v noci jsem se probouzel a taky jsem pořád pil. Uh-huh. No, tak hlavně, že už je to lepší. A... No, trošku, no. Není to pořád moc dobrý, ale... No, snad už to bude, ale čím dál tím lepší. Vzal jsem si jeden paralén. No. Zítra nás čeká docela náročná cesta, budeme se stěhovat do Bangkoku a vyjíždíme nějak po 10:00 ráno a tam se dostaneme až kolem 7:30 večer, takže vlastně celý den budeme na cestě. Tak doufám, že to nějak zvládneš, no. Nakoupíme pořádně vodu, aby jsme měli sebou, no. A dneska zase krásně sluníčko a horko už takhle po ránu, takže musíš se chránit. Budu se držet asi celý den ve stínu, no. A já nevím, jestli půjdu vůbec na pláž. Jako půjdu možná po západu slunce, až já nevím. Nevím, no, ještě se rozhodneme. Nechci, aby se mi to zase vrátilo. No to jo, to je nebezpečné. Uh-huh. No to škoda, no, když je to zrovna náš poslední den právě tady u moře, pak už moře nebudeme mít. Právě. Co se dá dělat? Jsme v restauraci. A jdeme na snídani. Tady se vždycky vyzouváme. Chodíme bosky. A dneska máme novinku. Co tady je? Jedný závěrky. A vajíčka, ráda. Tak tady máme snídaně, tady jsem si dala ovoce, celé mango si rozdělíme, máme tady naloupaný melon, tady to je mandarinka a tady ten výborný dezertík s ananasovou příchutí. Potom jsem si zkusila dát jarní závitky s nějakou tou jejich omáčkou, co k tomu měli, uvidíme, jaké to bude, a samozřejmě zeleninku. No a tady mám potom toustíky, vajíčko, páreček, sýr a zase zeleninku, takže parádní snídaně a vodu samozřejmě. Vláďa je na tom skromněji a nechce to moc riskovat, takže si dal jenom toustíky, ochutnat závitky a sýr. Bez vajíčka si zdal? Mhm, dneska bez vajíčka. Máslo tam máš, že, na toustíku? Mm-hmm. Jo, a sýr si dám. Jo. Mhm. To dobrý? Mhm. To maso? Nebo je to zeleninka? Zeleninka. A ta omáčka je taková sladká, skoro jako med. A jsou teda studené, nevím, jestli to jí na snídaní studené, anebo jenom prostě, jak tady mají ty švédské stoly, tak jak už to tam leží pár minut, takže už to je prostě vychladnuté. Ale i tak je to dobré. Mhm. Zajímavé je, že oni tady nikde nemají klasické ubrousky, takže vy, když se chcete utřít ruce nebo pusu po jídle, tak tady jsou takové nádobky.
a v tom je klasický toaleťák, takže si vlastně utíráte ruce a pusu toaleťákem. Tak vyrážím sama na pláž, Vláďa, a po té snídani zase se mu to nějak zhoršilo nebo něco, nevím, tak zůstal ležet na pokoji. A já jsem říkala, že si chci užít aspoň ten poslední den tady na ostrově, takže jsem se rozhodla, že půjdu sama na pláž. A uvidíme, no, jaké to bude. Sluníčko tak nějak trošičku svítí, občas vysvětne víc, občas zajde za nějaký mráček, ale super. Zase máme krásné počasí, neprší nám, takže paráda. Tak uvidíme, no, snad se mu to trošku spraví ještě na odpoledne, aby si taky mohl užít ten poslední den ještě, no. Snad si pořádně odpočine. Absolutní nádhera zase. Skoro žádní lidi. Voda je zase dost daleko. Takže je tady krásná pláž. Široká. Jsem si nedala čočky dneska, takže šňorchování nebude. Protože to samozřejmě nenasadím masku, když mám brýle, a když nemám brýle, tak zase nic nevidím. Smůla. Takže si budu jenom tak koupat na pohodu. I trošku zašlo sluníčko, tak je hnedka příjemněji. I když to možná nemusí vypadat tak hezky, tak pocitově se to hodí, když občas zaleze za nějaký mráček. Ale i tak je to krása. Poslední den dneska, no, zítra přejedeme do Bangkoku. Tam se chceme podívat samozřejmě na nějaké chrámy. A máme objednané lístky na vyhlídku s takovým proskleným dnem, nebo podlahou, tak jsem na to hodně zvědavá. Je to nějaké 70. 80. podlaží, myslím, takže to bude hodně parádní. A jinak samozřejmě v Bangkoku už zase budou stánky s jídlem a 7-Eleven, takže se zase vrátíme jakoby na ten začátek, jak jsme byli ty první dny v Pattaji, tak to bude něco podobného. Každé má něco do sebe. Tady vlastně na tom ostrově je to takové klidné, nikde nikdo, ale samozřejmě máte jenom omezený počet míst, kam jít, třeba na to jídlo nebo tak. My naštěstí nejsme takový, že bychom potřebovali nějakou zábavu nebo něco. Ne, my si užijeme tady na té pláži přes den a večer si pustíme třeba nějaký film nebo něco, takže nám to vůbec nevadí, že tady není žádné kulturní využití. Ale zase chápu, že pro někoho to není, no. Že pro někoho k té dovolené patří i tady ty večerní zábavy, posazení u nějakého koktejlu nebo něco podobného. A to tady na tom ostrově není. My jsme vlastně včera plavali tady v moři až do tmy. Prostě jsme tam byli při západu slunce. A potom jsme si říkali, že bychom zašli tady na pláži do té restaurace na nějaký ještě drink nebo koktejl. A přišli jsme tam a oni už to měli vlastně zavřené, takže asi fungují jenom do západu slunce a potom už máte smůlu. Takže nic, no. Ale jako nám to vyhovuje. Mně se líbí oboje, i to město, i tady ten klídek, ty pláže. Akorát mám vždycky strach z toho, co nás čeká v pokoji za návštěvníky. Naštěstí jenom ten první den nebo večer tam byly ty ještěrky a včera a předevčírem v noci už potom nic, nebo jsem aspoň nic neviděla. Ani jsem se radši moc nerozhlížela. Samozřejmě nějací komáři a tak, to k tomu patří, jsme tady v té exotice. Ale koupili jsme si na doporučení nějaký repelent a vypadá to, že opravdu funguje, protože mám pár štípanců, ale není to nic tragického, takže super. Ale myslím, že to vám ještě všechno řekneme potom v nějakém zase povídacím videu. Já už jsem došla skoro na konec pláže, tak si někam tady dám věci a asi půjdu zkusit vodu. Dneska to vypadá, že je o dost klidnější, skoro žádné vlnky. By na to šnorchlování bylo super, no.
Tak při nejhorším se ještě vrátím na pokoj a dám si čočky, uvidíme. Tady, jak končí ty stromy, nebo před těma stromama jsou kameny. A tam jsme právě zkoušeli šnorchovat a viděli jsme tam nějaké rybičky. Takže když teď nejsou vonky skoro, tak by to mohlo být ještě lepší, no. Psíci se šli vykoupat. Doufám, že si mě nebudou moc všímat. Ale páže ne. Nevím, jestli to půjde vidět na té kameře, ale to moře má asi 3 barvy. Tady úplně ze začátku je světlounké. A potom postupně přechází do jiných modrých. Až úplně vzadu je potom tmavě modrá, tam už bude určitě velká hloubka. Ale na vlastní oči to je teda nádhera. Tolik odstínů modré, parádní. Rozložila jsem si tady deky normálně na písek do stínku pod palmy a teď se koukám, že tady skáčou takové maličké bílé potvory. Vypadá to jak nějaký červíc nebo mušky, ale fakt to tak poskakuje po tom ručníku, tak si říkám, jestli to nejsou náhodou ty písečné blechy, které by na Kochkudu mohly být. A kdyby mě to teda nějak víc poštípalo, tak to bude asi hodně nepříjemné. Takže nevím, jestli tady mám vůbec zůstávat, nebo zkusit jít třeba na bar dát si něco dobrýho, protože nechci být poštípaná, no. Ale nevím, jak to vypadá, jestli je to ono, nebo ne, jestli se mám bát. Prostě exotika, no. Nikdy nevíte, co vás čeká. Voda je zase krásně teploučká. Úplná paráda. Jen škoda, že to není Vláďa, no. Tak jsem si dala čočky a Vláďa se rozhodl jít se mnou. Je tady pečlivě zabalený. No, uvidím, jestli se mi to nezhorší. Snad ne. Snad ne. Má dlouhé tričko a ještě ručník přes hlavu s kšiltovkou, aby mu nesvítilo na krk, protože teďka máme kolem poledne zhruba a sluníčko tady je opravdu všude. Nedá se moc kde schovat. Ale ani do vody nepůjdu, jenom si lehnu někde do stínku, jo, na ručníky, jo. A budu odpočívat. Aspoň příjemně fouká tady, to bude mít lepší na čerstvém vzduchu ve stínku, než zavřený na pokoji, si myslím. Můžeme si na pláži dát nějaké smutíčko na osvěžení, uvidíme.
Tak co jsi zdal? Dal jsem si ananasový shake. Krása. Mhm. Mňam. Je to ledový. Je to ledový a osvěžující, co? Sedíme tedy na houpací lavičce a máme výhled na moře. Tak už i mně přišlo pitíčko, vypadá krásně, krásně barevný, jmenuje se Rainbow Duha. Tak to jdeme ochutnat. A nebo to možná ještě vyfotím, než to ochutnám, než to zničím. Restauraci vedle našeho ubytování. Objednali jsme si klasický pad thai a Evča si dala kuřecí maso z kešu a rýží. To nám tady velmi chutnalo, co jsme si to už dávali. A potom, až to dojíme, tak tady budeme ochutnávat ovoce, které jsme koupili na trzích. To uděláme samostatné video. Mm-hmm. Nádhera jako vždy. Že? To jo. Ještě si to trošku doladím. Chili. Chili musí být. Potom limetka a oříšky. A to není chili. Olej? Mhm. To jsou nějaké kousky. No. Doufám, že to vypálí ty bacily. No to jo. Ať se začneš pořádně potit. Si kafuje. Vypadá to parádně. Top stropek už jde. Dokonalá kombinace chutí. To teda. A už tady mám taky svůj obídek. Kuře z kešu, oříšky. Paráda. A rýže samozřejmě.